Ondro, dneska obrovsky důležitá výhra, důležitý body a hlavně možná i trošku symbolicky, dá se říct, o kapku lepší hokej od vás? Já si myslím, že určitě, že před zápasem jsme hlavně všichni viděli, o co se hraje. Hraje se buď o 10 bodů ztráta, nebo o 4 body ztráta. A takže jsme do toho všichni dali 120% a myslím si, že zaslouženě jsme vyhráli za 3 body dneska. Říkáš to sám, byl to další z těch zápasů, o kterých se říká, že jsou v podstatě o 6 bodů. Předtím vám to nevyšlo s Varama, s Budějovicema, s týmama, za kterými jste takhle natěsno. Litvínov je jeden z nich, konečně jste ho porazili a porazili jste ho po čtvrtý v sezóně. Celkově na body je to 10-2 pro vás ve vzájemných zápasech s Litvínovem. Čím to je, že zrovna na Litvínov se vám letos tak dařilo? Já nevím, každá sezóna je jiná, prostě máme tým, který, s kterým se nedaří, to je třeba Plzeň a máme třeba Litvínov, s kterým se daří, takže já myslím, že dneska zasloužený opravdu 3 body a ať je to Litvínov nebo kdokoliv jiný, prostě teď už musíme bodovat v každém zápase a nekoukat prostě okolo, kdo jak hraje. Krom toho, že to je impuls určitě týmový, tak možná i pro tebe osobně, protože si bodoval po 15 zápasech a byly to v podstatě poprvé, co si v extralize bodoval víckrát za jeden večer, konkrétně dvakrát, tak jak to hodnotíš z osobního pohledu? Já jsem si ten zápas strašně užil a pro mě nejsou důležitý dvě nahrávky, pro nás jsou důležitý prostě 3 body a nějaké individuální statistiky. My absolutně prostě neřešíme, my prostě jedeme jako tým a dneska jako tým jsme prostě vyhráli. Přesto asi společný jmenovatel obou těch branek, dobrá práce v předbrankovém prostoru a kolem branky, ve tvém případě spíš za brankou. Ty přihrávky, bylo to spíš do ohně, anebo si opravdu věděl, ať to byl Oskars nebo předtím Michny, kam přihráváš? Tak na toho Cíbu to jsem věděl, že tam stojí, tak to jsem se snažil dát prostě žábu a naštěstí to trefil. A na toho Michniče, tak trošku se štěstím. Sjelo mi to a naštěstí to tam doplácal. Michny ale nehrál od začátku, tam byla promíchaná sestava, šel tam místo Tondy. Je to třeba i něco, co zase dalo trošku jiný impuls tý léně, zase vás to trošku nakoplo? Jo, já si myslím, že určitě, že prostě to nakoplo a důležitý 3 body prostě. Vrátím se ještě tematicky k tomu projektu O kapku lepší hokej. Dneska oranžová omotávka na hokejce, možná i to přineslo trošku nějaký štěstí, nebudeš teďko s tou oranžovou hrát na pořád? Já jsem říkal kustodům, kolik jich ještě mají, že se mi s ní hraje dobře, ale ne, já si myslím, že to bylo prostě, ať už je to O kapku lepší hokej, prostě se dneska zadařilo jak týmově, tak individuálně, takže já jsem strašně rád. Jak ty celkově jako hráč vnímáš ten charitativní rozměr projektu O kapku lepší hokej, to, že vy máte v podstatě možnost svýma výkonama na ledě a potom přeneseně tou dražbou třeba pleky od rezu i přispět k dobrý věci? Je to super akce a všichni to prostě na to koukáme, že to je prostě pro dobrou věc a takhle bych to asi zhodnotil. No.